kolega Vrátil, technická, přehrátil tomu ODS, chtěl bych dát návrh na ukončení diskuze. Děkuji. O tom se hlasuje bez rozpravy, i hned prosím o hlasování. Hlasování 58, to schváleno, pro 24, proti 7, zdrželo se 0, nehlasovalo 6. Dokončíme tuto diskuzi. Já jsem jenom chtěla panu senátorovi Kosovi sdělit, že víme, o čem budeme hlasovat a víme, na co ty peníze budeme přijímat. Je to v usnesení, pokud to někdo nebude chtít z toho vyhodit, tak tam je to napsáno, že to je na tento projekt a na to, čili není proč bychom tenhle ten bod nemohli projednat a nemohli ho jakoby eventuálně přijímat. Sice to víme, ale pan starosta to stáhl, takže je vidět ten bod. Takže vlastně nemáme na co ty peníze alokovat, protože ta smlouva de facto je nechtěná, takže my dostaneme půjčku, ale smlouva s AR Delta je někde vzadu, zřejmě se koalice nedohodla, má jiný názor, tak se zase tady lavíruje, tak jako se tady lavírovalo s pozemkem Pranko. Uvědomte si, že to je zase ohromná komedie, už máme půl roku rozkopané školní hřiště a tímhletím dalším lavírováním bude rozkopané třeba další půl roku nebo rok prostě. Takže tady nejenom, že kašlete na občany jižního města, ale kašlete úplně na děti, které chodí do této školy a které jako mají před očima tohleto staveniště, v letě se tam bude prášit, foukat a tak dále. Vypadl ten bod založení společného podniku, já o něm přesto promluvím, protože to založení společného podniku, tím pádem i vzetí si nějaké půjčky, je prostě od samého počátku absolutní nesmysl. Poměr majetkové účasti 50 na 50 s tím, že, jak tady říkal pan Majický, více méně... To je k tématu, protože půjčka, pane Prokope, půjčka se váže k čemu? K založení společného podniku. Paní Šorfová to je opakovala, se probuďte. Jo. Takže 50 na 50 majetkový podíl je nesmysl, navíc všechno bude zastaveno bankou a ten vklad městské části je mnohem větší, než bude tím pádem, než bude firmy AR Delta, že to bude komerční projekt, bude se splácet úvěr, nevím, 15-20 milionů ročně a přitom ten projekt je deklarován jako projekt pro veřejné bruslení a jiné další pohádky, které se kolem toho odvíjejí. Největším problémem je samotná firma AR Delta. A nikde jsem v těch materiálech, které rada k tomu bodu 9, který byl zrušen, dodala, tak jsem neobjevil, nikdo nepopisoval a nepozastavoval se nad majetkovou strukturou. Firma AR Delta byla založena k výstavbě té ledové haly, a jejím jediným investorem je jakási firma BF Property Investment, jediným akcionářem. Mimo jiné tato firma v obchodním rejstříku má poslední záznamy, poslední hospodářské výsledky z roku 2014. A jediným akcionářem této firmy BF Property Investment je jakési SROčko. Takže de facto jako konečným v té firmě AR Delta je SROčko s tím jměním 200 000 korun. Takže vážení, s tímhletím my chceme uzavřít smlouvu na výstavbu něčeho za 250 milionů. Nechápu vaši odvahu a nechápu, proč tenhle ten projekt tak usilovně, zejména starosta Dohnal, jako tlačí, protože pro městskou část je to velké riziko, navíc tím, co spáchal tím svým dopisem tu půjčku, tak prostě nadměrně zadlužil městskou část a úžasné je, jak pan starosta lže do médií, je to článek, tuším, že z předvčerejška, kdy píše snížení dotace a navýšení půjčky inicioval magistrát. Viděl jste někdo v materiálech, co jsme dostali, že by magistrát psal, nedáme vám dotaci, dáme vám půjčku? Neviděli jsme to. Ale viděli jsme dopis pana starosty, ve kterém bez jakéhokoliv zázemí usnesením zastupitelstva nebo rady svévolně žádá o tuto změnu. Tady píše, a to je další lež, a mě velice mrzí, že tady není bod, který předkládá, který prostě je jeho výkladní skříní, tak uteče. Ten článek pokračuje. Osobně bych také preferoval původní variantu, to znamená tu vyšší část dotaci a nižší část půjčce. Ale naše rada jednomyslně na změnu přistoupila, takže to je další lež.
protože usnesení rady k tomuto absolutně neexistuje. Takže pan Dohnal lže, jako když tiskne, já jsem velice rád, že všichni koaličníci byli pro zařazení bodu odvolání starosty, ale tady vidíte, že jeho činnost je jednou velkou lží a jednou velkou šarádou a velkým zadlužováním městské části, své volné zadlužování. Já se vždycky zaobírám historií, tak bych byl hrozně rád, kdyby organizační pustilo video, které tady máme z předchozích zastupitelstv. Já si myslím, že asi nikdo z nás, pokud by měl soukromý pozemek, nedovolí cizímu subjektu, aby mu na tom jeho pozemku stavil. Já si myslím, že to není standardní záležitost. Pokud vy budete mít třeba stavební parcelu, tak přece nedovolíte sousedovi, aby tam stavil jeho rodinný dům, nebo jeho pane zase, tak vy mu to dovolíte. Tak to se omlouvám. To si asi pak nerozumíme a připadá mi to jako science fiction. Můžete mi to vysvětlit v pořádku? Já si myslím, že se asi nepochopíme. Já bych teda svému sousedovi na mém pozemku nedovolil stavět nějakou stavbu, protože si myslím, že si má koupit svůj pozemek a stavět na svém pozemku. No, takže umístění práva stavby je sice ve stavebním zákoně, katastr to umožňuje, tady ta možnost tu je, ale já jako majitel pozemku, pokud bych byl, měl bych tohleto majetku, tak to nedovolím. Protože z toho jsou právě ty problémy, které nastanou za těch 40 let, až skončí nájemní smlouva. Výhodou městské části je, že neinvestuje žádné své finanční prostředky, skutečně její investice je to, že poskytuje právo stavby. A i co se týká té realizace, tak samozřejmě už ta smlouva o výstavbě v sobě prostě ponese všechny ty podmínky, které tady byly diskutovány a které my jsme i do poměrných detailů s paní ředitelkou probírali, takže já ta rizika neříkám, že nevidím, byl by blázen, kdo by u takového investičního projektu říkal, že nevidí rizika, ale na druhou stranu se domnívám, že ta rizika mohou být dobře řízená a budou určitě dobře ošetřena. A opět i z důvodu je to, znovu opakuji, privátní projekt a nikdo o ty peníze nechce přijít. Já vám děkuji a víceméně všichni jste slyšeli, co zde bylo historicky řečeno. Jedná se o privátní projekt a řekl to představitel AR Delta a já nevidím sebemenší důvod, proč by do toho městská část měla vstupovat v poměru 50-50. Jestliže AR Delta je natolik neschopná, aby tento projekt zafinancovala, tak ať se sebere, městská část ať ji vyplatí z těch investic, která tam byla, a zainvestuje to 100% městská část. Jestliže Arelta si dále stojí za svými slovy pana Kučery, které jsme zde slyšeli, tak ať neobtěžuje městskou část investičními požadavky. Dobře, paní Bojnerová. Já bych jenom chtěla upozornit na to, že ten příspěvek byl 5 let starý. No a co? Ježíši Maria, vy tomu vůbec nerozumíte, ale paní radní, před 5 rokama právě tady pan Kubeška, respektive deklaroval. Nevykřikovat! Jako vy jste netušili o volbách, o co jde, jste šli do voleb, bez informací. Koukla jste na to? Vy jste která bije tady. A co jste kandidovali? Bože. Video jste viděli. Jste hloupá, paní. A mlčíte k tomu akorát. Poprosím pana senátora, aby tady neurážel své zastupitelstva. Jako SPD. To je urážka, používá si to. Vrátíme se teda k tomu a teď, aby se taky vrátil do minulosti. Je škoda, že jsem se pak, že teda to neplatí vlastně, už to je 5 let staré. To neplatí. Co dělalo Čerta.